Ředitelství silnic a dálnic opravilo letos už několik úseků komunikace 1/55 v Jihomoravském a Zlínském kraji. Teď k ním přibude další více než kilometr této silnice. Od 5. října se pracuje mezi Ostrožskou Novou Vsí a Uherským Ostrohem. Silnice tu dostává nový asfaltový povrch. Upozorňujeme řidiče na opravu silnice první třídy číslo 55 mezi Ostrožskou Novou Vsí a Uherským Ostrohem, kterou jsme zahájili v pondělí. Práce v úseku o délce 1100 metrů budou rozděleny celkem do 4 etap. Silnice 1/55 vede nejen z Rakouska a Břeclavi do Olomouci, ale také podél hranice se Slovenskou republikou. Panuje na ní hustý provoz a každá uzavírka znamená nepříjemné zdržení i nervozitu řidičů. V první etapě aktuálních oprav je zachován jednosměrný provoz ve směru z Ostrožské Nové Vsi do Uherského Ostrohu, takže v něm zdrží řidiče pouze omezení rychlosti na 50 km v hodině. V opačném směru ale musí uzavřený úsek objíždět přes hluk. Znamená to, že odbočí za Uherským Ostrohem a zpátky na silnici 55 se dostanou až v Kunovicích, na křižovatce ulic Narinku a Lidická. Cestu si tím prodlouží asi o 15 km. Křižovatka v Kunovicích je navíc velmi frekventovaná a dopravní zácpy jsou na ní běžné. Objížďka potrvá zhruba do konce října. V dalších etapách stavby budou auta projíždět přes krátké úseky opravované silnice Kivadlově a dopravu budou řídit semafory nebo pracovníci zhotovitele vybavení vysílačkami. Cesta se tak sice zkrátí, zdržení ale může zůstat, protože silnice v tomto úseku vede dopravu do Uherského Hradiště a nejen v době dopravních špiček je velmi frekventovaná. Dokončení všech prací plánujeme nejpozději v prvním prosincovém týdnu. Oprava vyjde na 14,8 milionů korun. Pro řidiče, kteří míří například z Hodonína či Veselí nad Moravou do Uherského Hradiště nebo dál, se nabízí obětí opravovaného úseku přes Moravský Písek a Staré Město. Zda tím ušetří čas, bude záviset hlavně na aktuální hustotě provozu.